se nacházíme ve vojenském újezdu Hradiště v Doupovských horách a probíhá zde cvičení 131. dělostřeleckého oddílu pod názvem Joint Fires 2021. Cvičení Joint Fires 2021 je prvním cvičením s ostrou bojovou střelbou. Po covidu cvičí nám tu ostrou střelbu 152 mm samohybné kanonové houfnice vzor 77 Dana a jako další specializace probíhá výcvik specializací topograficko-geodetických služby dělostřelectva, meteorologické služby dělostřelectva a specialistů dělostřeleckého průzkumu. Prováděli jsme cvičení střeleb jak ve dne, tak v noci.